Jo, Adelka. Ano. Nevíš, co to je za firmu? Vím. Oh, ty to víš. A co to je za firmu? Kde se vyrábí naše trička. No počkej, naše trička. Myslíš tyhle ty z Pinkie Pie? Ne. A jaký trička teda myslíš? Táta a Adelka. Tak myslíš, že by nám mohli vyrobit nějaký trička? Ano. A myslíš, že by nám mohli ukázat, jak se to tričko vyrábí? Ano. Jo. Tak jdem dovnitř se zeptat? Jo. Tak pojď. Mají otevřeno, je to dobrý. Zkus. Tak tady, hele. Tak tady zkus vejít dovnitř. Aha. Dobrý den. Dobrý den. Spolu letíme větrem dál. Tam, kam nás odváne, tam zůstane stát. Když začnu padat, ty mě objímáš. Jenom ty mě tak dobře znáš. Máte firmu teda Bizon? Tak proč zrovna Bizon teda? Bizon proto, protože jsem si ten název našel v latinských názvech. A ta pointa je taková, že jsem začal vyrábět brankářské masky. A to byl vlastně jako předchozí produkt před dresama. A hledal jsem název. Jo. A ono to není tak jednoduchý, vždycky se musí najít takový název, aby se dobře pamatovalo a aby to prostě bylo zajímavý. No a já jsem si listoval doma obrázkovou knížkou, kde byly historický nebo prehistorický zvířata. A pak jsem narazil na bizon, což samozřejmě je aktuální taky zvíře, ne prehistorický, a tam bylo z. Nic. Ale pak mě to chytlo, vedle v závorce byly vždycky latinský názvy. Yes. A v latinštině je to bison, B-I-S-O-N. A to už jako bylo taky zajímavý, no ale co bylo zajímavý, tak vlastně to znamená tvrdá hlava. To znamená, jo, bizon, tvrdá hlava, masky. No jasně, no. A bylo jasný. No, a bylo vyhráno. Jo? Samozřejmě ten název se stal zajímavý. A pak už nešlo ani o ty masky, ale už šlo o to, že se to přesouvalo postupně na všechny produkty, protože se dobře pamatovalo, dobře vyslovovalo. Někdy je sranda, když to někomu hláskuju do telefonu B-I-S-O-N, ne Z, jo? Protože každý má zafixovaný to Z, ale dobrý. Jo? No a tím to skončilo. Je to krátký, zapamatovatelný, není co řešit. Zákazník je docela dost často asi nejpodstatnější věc, že jo, ve firmě. Zákazník je takový docela hrbatý slovo, jo? Protože samozřejmě my se musíme vážit, musíme si vážit každého zákazníka. S každým zákazníkem musíme umět vstříc, víc vstříc, a to je někdy velký problém, protože jsou zákazníci, kteří jsou v pohodě, kteří naslouchají, nechají si poradit, a jsou zákazníci, kteří mají komunikační problém. Mají bizonní hlavu. Můžu mít bizonní hlavu, hlavně v tom, že třeba jako po nich chceme vyplnit objednávku, se s tím trápí, pak nás osočují, že jim to děláme těžký, že by to chtěli udělat tak a tak, jenomže oni proto zase nechápou, jak to funguje u nás, že ta objednávka jde celou výrobu a my potřebujeme, aby měl nějaký styl, nějaký úhled, aby prostě se v tom každý u nás vyznal, a ne, že tam někdo nějak načmrká. Takže to jsou věci, kdy někdy to jakoby poskakuje, ta komunikace se zákazníkem, ale prostě my to musíme brát tak, že s každým musíme vít, každý musíme poradit, každý musíme navést na to, aby prostě on to vyplnil, bač někdy se mu to nelíbí, jako, jo, ale prostě musí respektovat, že prostě my to musíme nějak tahnout, jako, no, asi tak, no. Měl největší zájem o ty dresy z začátku? Tak to si už, prostě... to si už nepamatuju vyloženě, ale pamatuju si takovou věcičku. Když jsme začínali, tak jedna z prvních dresů byla zakázka pro CSKA Moskva hokej. A z okolností samozřejmě, když se to rozjíždí, tak chybí a všecko. Takže ta zakázka měla spoustu problémů a taková zajímavost, oni si poslali letadlo do Prahy s borcem a my jsme jim to vezli a oni to naložili a odlítli. A tenkrát oni měli nějaký time na přílet a odlet, do toho jsme se museli vejít.
A já jsem po dálnici jel prostě jakoby nějak, nechci říkat jak, a prostě bylo to poprvé a naposledy, co jsem něco takového byl schopný udělat, protože potom, když jsem si cestou zpátky uvědomoval, co všecko mohlo a nemohlo být, tak jsem si řekl, nic mě za to nestojí, nic mě za to nestojí, jo. A prostě to byla taková jako jedna z prvotních zakázek, kdy jsem si řekl, že jsou určitý hranice, které jakoby prostě nemá cenu překračovat za nic na světě. Jako, jo. No a dneska už je to teda tak, že ta škála, když jsem koukal na webové stránky, tak je opravdu od aerobiku až po zumbu, My jsme začínali v podstatě hokejem, protože jsem sám hrál hokej, ty známí a kamarády jsem přesto měl, takže tam to šlo, pak se to přesunulo na hasičský sport, který děláme hodně, přes leto velmi hodně. No a samozřejmě se přidělávali další sporty, protože přicházeli noví zákazníci, ti zákazníci neměli už jenom třeba hokej, ale ptali se po jiných sportech a tak se to průběžně jakoby rozšiřovalo s tím, že vlastně dneska už ta škála je tak veliká, že dokážeme vyjít s každým zákazníkem neboli s každou jeho poptávkou. Samozřejmě vždycky se občas něco musí upravit, vždycky se něco udělá novýho. Máme už dneska svou střihárnu, máme dneska svou konstrukci, takže když někdo přijde, teďka zrovna řešíme nějaké zakázky na jogging, takže prostě přijdou s nějakými poptávkami a zjistíme, že třeba naše střihy nevyhovují, tak děláme nové střihy nebo upravíme původní střihy, aby to sedělo. Vzhledem k tomu, že to všechno tiskne digitálně, tak si to upravujeme podle svého a jsme schopni to vsadit vlastně do jakýkoliv střihu. A co se týče materiálu, to by mě zajímalo asi ze všeho nejvíc. Každý sport totiž je možná svým způsobem specifický, že jo? Byly doby, kdy jsme těch materiálů měli ještě víc, než máme teďka. Zbytečně to mátlo zákazníky a v podstatě stejně jsme nakonec skončili u nějakých materiálů, které jsme doporučovali. Dneska se snažíme mít na každý sport vydefinovaný materiál, za kterým si stojíme, věříme mu a víme, že je nejlepší pro ten sport a doporučujeme tomu zákazníkovi a zákazník nemá problém se v tom orientovat a ví, co chce. Jako no. No a do budoucna, vize, klasická vize. Taková. Být tady za 5, za 10 let. Jo, pořád no. Fungovat, prostě přesně tak, to daří. Přesně tak, no. Snažit se, aby ty zákazníci k nám přicházeli po 5, po 10 letech a řekli, jo, my chceme znovu, ať je to dlouhá doba, doufám, že budou přicházet v kratším horizontu. A určitě jsou zákazníci, kteří se opakují, týdně, měsíčně, protože třeba mají ty zakázky pro nějaký svý další zákazníky. Jo. Ale třeba nás překvapí, že tady přijde zákazník a chce do objednávku dresu z zakázek úplně těch prvotních. To znamená, že ten střih už dávno neodpovídá, materiál už dávno neodpovídá, že už to samozřejmě předěláme do těch nových. Takže to se kolikrát na tím zasměju, že jako se ho zeptám, proč nechcete do osadu, on říká, ale my máme všechno super. My jsme třeba ho jenom ztratili nebo roztrhli. Jo? Adélko, víš, kolik je hodin? Jo. Hrozně moc, musíme prosím tě spěchat do školky. A co máš na sobě ještě? Pyžamko. Pyžamo, jo. Hele, tak já ti udělám takový kouzlo, uděláme, jo. A já ti dám tričko, na, chytáš? Stůj, chytej, hop. A je to. Takhle se oblíkají youtuberky, víš? Jo. Stačí jenom něco hodit na sebe a je to, víš? Jo. Tak jdem do školky. Jo. Jo, a mimochodem, co to máš za tričko, počkej. Ukáž? Tata a teď Adelka. Teď na to koukám, ty. Kdo to navrhnul, to tričko? Nevíš, viď? Ne. Já, otečce. Tady máme Prahu vzadu. Na zadku máš Prahu. A na zádech, máš hashtag. Náš. Náš hezký hashtag. No, tak hezký tričko, viď? Ano. A já mám taky takový, tak můžeme vyrazit. Jo. To se povedlo.